Ahoj, dneska vám ukážu, jak si dělat návazec na velký gapr. Já teďka většinou chytám je na fluorokarbon, když si vezmu fluorokarbon. Tak. Nám stačí tak, asi dám většinou tak 40-50 cm. A pak když to udělám návazek, má tak 30 čísel. Mám si háček a používám od Kordy takovýhle háčky, 4. Mám si užírku a antitangle. Tak. Začneme tím, že si uděláme smyčku. Tahneme. Tak. Teď asi vemu boilies. Já většinou používám 2,24, když někam jedu takhle, ale když jsem tam na rybník, stačí 1,20 nebo 2,20. Tak jedna, ještě tam dám druhou. Tato montáž se mi hodně osvědčila na velký gapry, nebo tam stačí dát 1,30. Tak máme tam. Teď si vemu háček. A zadu dopředu to navlíknu. Teď si tam dám, jak daleko chci mít to od toho. Já si dám asi tak, nějak takhle. Nebo od toho tak centiák a půl. Začnu obmotávat. Tak 4-5 odmotů. Otáhnu. Tak, máme to. Teď tam dáme antitangle. A z toho antitangle je třeba stříhám, abych měl takhle na menší kousky, když to dávám na to. Tak, máme ho tam. Ještě to takhle jednou to. Tak, takhle to pak vypadá. Teď si tam dáme antitangle tady na to. Ještě bych si musel do toho trefit.